Piňa Koláda je populárna česká dvojica, ktorá je na scéne už 6 rokov. Tvoria ju dve dámy, Soňa a Pavla, ktoré majú pri svojich vystúpeniach dobrej muziky či skvelej nálady vždy na rozdávanie. Odkedy sú súčasťou vystúpení a koncertov v TV Šláger, ich popularita vzrástla. Aktívne sa zapájajú tiež do autorskej pesničkovej súťaže Zlatý Šláger a svojimi piesňami zaujali v oboch ročníkoch. Ich nový komplet Piňa Disco Koláda obsahuje ľudovky v disco štýle, ale tiež autorské piesne a je plný tej správnej energie pod značkou Piňa Koláda. Dámy a páni, viete, aký je rozdiel medzi Piňa Koládou nápojom a našou Piňa Koládou Soňova Pavlov? No ja vám to teraz poviem. Keď si dáte nápoj, tak po takom dlhšom užívaní sa ho kľudne môžete predávkovať a môže to mať veľmi, veľmi zlé následky. No, keby ste ich vypili, ale takých zo 10, neviem, čo by na to ráno hlava povedala. Vy si dávate teraz Piňa Koládu, to je super. Nuž, ale našej Piňa Kolády, tých sa teda predávkovať nemôžete, ale následky to môže mať. Môžete si 2-3 dni pospevovať tie piesne, ktoré ste tu počuli. A ja vám teraz želám, aby ste odtiaľto dnes odchádzali s trvalými následkami po Piňa Koláde. Dobrý večer, dobrý večer. Tak, my děkujeme za krásný přivítání. Opět jsme rádi na Slovensku. Projeli jsme Moravu. Říkali jsme už, aby tady bylo to Slovensko, protože tam jsou ty lidi prostě úplně jiný. V dobrém slova smyslu, vy jste tady prostě báječní. A teď předám slovo Pavle, aby vám taky řekla dobrý večer. A jí vždycky musím říkat pozdrav. To není pravda, přátelé. Nicméně děkuju za předání slova a říkám vám všem dobrý večer. Nicméně... No správně, ne, správně. Za to mi nemusíte tleskat. To mě doma tak vychovali, že mám zdravit a děkovat a pomáhat starším a nemocným a takové věci, dobrá, že se běžně dělají. Nicméně v upoutávce běžela... nebo reklama, řekla bych, na naše poslední CD a DVD Piňa Diskoláda, ale bylo tam řečeno Piňa Diskokoláda. Tak já nevím, jestli teda ty dvě slepičky, které sem dneska přišly, ty kokolády, teda vás uspokojí. Nicméně my jsme si vybrali písničky z předešlého CD a DVD, které se jmenuje Jedeme dál, které je celé dechovkové, není diskotékové. Nicméně první písnička, kterou teď uslyšíte, je z autorského péra, našeho společného se Soňou a jmenuje se Piňa Koláda vás vítá.